Tak zdravím vás u dalšího videa. Teď tady sedím a přemýšlím nad tím, co budu zítra dělat. Tak ale je tady vedle mě Martin, jak tak vidíte. Ahoj. No dobře, ale prostě říkám, že jestli vyděláme dostatek peněz, tak koupíme to nejdražší Call of Duty a natočíme ho spolu, Martine, víš, jo. No, prostě naděláme dost peněz. A ještě jsem zapomněl říct, že jsem největší retard na světě. Kdo by to čekal? No, kdo mi to čeká? No, prostě jsme na hřišti doma. Bych asi, nevím, natočil a další video. Ale až vydám tohle video. Ty krávo. Petarda. Nebojte se. Jenom petardy. To nic není. Na to, že kdybys no, prostě. Ale až vydám tohle video, tak prosím dejte mi like. Prosím vás. Aspoň 16 000. Prosím. To víš, jak je 16 000 hodně. Nevím. 100 je hodně pro mě. No, proto, ale prostě hodis to vlogis. Nevím, co to řekla, ale to je jedno. No, prostě až tohle vydám, rád bych zveřejnil videa, který natočím. No ty vole, kdo by to čekal, že budeš zveřejňovat. Ale fuck you. Ty takhle budeš mít samý tyhle dislike úplně na všech videích, když pořád budeš ukazovat ten prst, který mi právě Trčí. no, tadyhle ten, co máte teď před kamerou. No, Jak se klepe. To je jaká guma. No prostě, možná ještě tady budou petardy. Ale rád bych natočil video na Silvestra. A Silvestra, který bude za 3. A dám oni jdou odpalovat další petardu. Já radši... A už to ne. Počkat, ne, ještě ne. Poslouchejte, teďka bude další petarda. Poslouchejte. No ty za 3 roky, viď? Oni tam hanzí s tou petardou a nevědějí, co s ní dělat. Počkejte, jak to naklepávají. A už to jde, už. No, jestli jste se slyšeli, tak jsem moc rád. No, prostě jednou bych natočil video, že pojedeme do Ameriky. Jeden like. Od tebe. No, tak ahoj u dalšího videa. Tak, ahoj. A ty, pořád se. Ahoj.